Před zahájením další cesty stojí za to zkontrolovat některé části vozidla. Jejich správné fungování nám zajistí klid na cestě a pomůže se vyhnout nákladným opravám. To se pak promítá i v nižší spotřebě paliva, až 15%. Které části vozidla by se měly kontrolovat? Pokud jde o pneumatiky, vždy je dobré zkontrolovat, pokaždé v rukavicích, zda v dezénu neuvázly kameny nebo jiné předměty, které můžou pneumatiku poškodit a způsobit tím velké ztráty. Důkladně zkontrolujte stav dezénu. Poškozená pneumatika může během jízdy vybouchnout, následkem čehož může se stát, že zboží nedovezete včas. Věnujte zvláštní pozornost hloubce dezénu. Pneumatika s dezénem menším než 3 mm není vhodná pro jízdu. Je nebezpečná a zvyšuje spalování. Podstatný vliv na množství spalovaného paliva má tlak v pneumatikách. Příliš malý tlak zvyšuje spalování o několik procent. U několik tisíc kilometrů najetých měsíčně se může uzbírat pořádná suma. Zkontrolujte také, zda pneumatiky se opotřebovávají rovnoměrně. Pokud je dezen nepřirozeně sedřený, může to poukazovat na nesprávné nastavení geometrie kol. Motor nemůže správně fungovat bez dobře zvoleného oleje. Množství oleje musí být na dostatečně vysoké úrovni. Pokud vám dojde během jízdy, zničíte motor nebo v nejlepším případě nedovezete zboží na místo vykládky a uváznete na kraji silnice. Olej se kontroluje během přestávky s vypnutým motorem aspoň 20 minut. Až potom si můžete být jistí, že všechen odkapal do misky. V novějších vozidlech vám informaci o hladině oleje zobrazí počítač. Zkontrolujte také hladinu jiných provozních kapalin, jako například ve spojce. Vzduchový filtr kontrolujte hlavně v létě, kdy se do něho dostává nejvíce prachu. Stačí pak, že ho jednoduše vyprášíte. Čím je filtr špinavější, tím slaběji pracuje motor a spaluje více paliva. Proto, když si všimnete, že je filtr velmi zanesený, vyměňte ho. Zkontrolujte řízení několikanásobným přetočením volantu, nejprve na jednu a potom na druhou stranu. Pokud je volant příliš volný, je dobré jet do servisu. Předtím, než zkontrolujete fungování brzd, zkontrolujte, zda je v brzdovém systému správný tlak. Přejďte kousek a udělejte pár kontrolních brždění. Takovéto testy samozřejmě nedělejte na veřejných komunikacích. Dodržením těchto několika jednoduchých pravidel se postaráte o svoji bezpečnost a bezpečnost nákladu. Můžete také ušetřit 12% paliva.